Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Pustíme to. Furt mi vrtá hlavou, kam zmizela tahle flotila teda. To opravdu nevím. Ale už jsme v plusu. Plusu jsme, energy kredity, krásné. Krásné, nádherné. Báječné. Ale potřebujeme se dostat hodně do plusu, takže ohle. No jo. Ty něco děláš, ty máš štěstí, že něco děláš, ty nic neděláš. Máme někde construction ship zde. Je to trojka nebo dvojka jednička? Je to trojka, dobře. Ach jo. Pojď to zabrat, hele. Pak budeme muset začít stavět ty minerály zase taky, protože tam klesla ta produkce. Tak. Čtvrtá flotila. Upgrade. První flotila, to bude drahý. No, 59, to dobrý. Upgrade. Druhá flotila. Upgrade. Co to bylo? Tady to bylo. Omikron. Omikronu výborně. Svět musíme kolonizovat konečně taky. Bych chtěl opravdu. Trojku. Svět. 15-kovej. Jo, to se nám podařilo, to by nám mělo zase zvednout trošku. Jo, teď by to chtělo... Tohle, ať konečně taky odstraníme některé ty bloky z těch planet. Tak, no jak to vypadá na našich planetách v sektoru druhém? Minus 5 jídlo. To jako moc není hezký. Oni tam migrujou totiž. On je tam migruje. Parchant z jiných našich planet, ne? Odkud tě migruješ, ty šmejde? Ne. A sakra, piráti zase. Kde tentokrát, piráti? Kde jste? Tady. 1500. Docela nebezpečné. No ale mohli by taky na nadfunkaný jít se podívat, co? Co kdybychom... Poslali... Tianjin... Takhle... Jednu gazelu. A tři. Julio, zůstaneš na první flotile, OK? Tak, to jsme rozdělili. A vy teda se vydáte na sem. To je hrozná cesta. Tak. Tohle je na světu flotila, tahle putuje na to, tahle už tam je a tohle je, ne, tahle tam je a tohle to je tady a tohle to je, jo. Začínám v tom mít lehký bordel. Jasně, samozřejmě, že útočí na mě. 647, nemáme šanci proti ním. Přestože nemají žádný křižník. Ne, kecám, mají dva křižníky, what the fuck. Jak to, že to jsou... Ha.
Myslím, že křižníky mají jinak ty. Yep. Yep. Je zajímavý, že oni tam zůstávají. Já jsem ještě nebojoval v rámci jakoby s nikým, s žádnou jinou rasou, s žádnou jinou říší. Že úplně nevím, jak to teďka probíhá v tom novém systému, ale oni ty outposty nikdy jako úplně nezničejí. Jak to blaho probíhá, jakože... uvidíme. Možná to v podstatě jakoby akorát dává ty war goals, že jo, nebo ty war score a... pak samozřejmě zase... Pak to... nám hraje do karet při rozdělování věcí, při uzavírání míru. No, zemřel nám vědec a my ho nemáme jak nahradit, protože a poněvadž nemáme energy kredity, že? Mhm. Což je nemilé. A... tady to všechno upgradenutý. Myslím, že v rámci energy kreditů. Jo. No, já nechci upgradeovat tohle z toho, ono to zvýší upkeep o půl. To není dobrý. No, tady by se hodilo tohle. Ale... Deep Space Black Site, to je super, se mi líbí strašně ten název toho. No nic z toho nemůžeme stavit, protože nám to dává upkeep, já prostě nemůžu to... hledat tohle, no. To tam nechci, já to tím nechci zaplácat zase. Tady zase někdo nezaměstnaný. Ty jsi nezaměstnaný. Proč jsi nezaměstnaný? Vanguard of the Chosen. Mají happiness 22, tyhle mají happiness 47. Je to proto, že jsou na ty gáje, že mají větší happiness? Je to možné. Co s tebou tady, holka? Tady by se hodilo spousta budov. Tady by se hodilo spousta budov, typu Planetary Shield Generator, že? Protože to je hezká planeta, kterou bych nechtěl přijít. Stronghold tady asi není potřeba úplně. Shite. Jak jsme na tom sídle? Minus jedna. Jsme na tom blbě sídlem, ale... to nám nepomůže. Jako celkově jsme na tom úplně v klidu sídlem, to je bez jakýchkoliv problémů, ale... já ani teďka nechci stavět... lodi nový, protože mi to se zase bude žrát energy, že? Já potřebuji teďka 400 nových energy kreditů kvůli dvou lídrům. Já potřebuji postavit, nebo potřebuji rekrutovat jednoho vědce, jednoho admirála.
Proč tam jedeš ty, když tam můžeš jet ty, sakra, jsem si tě nevšiml. Tak a... Tady už nic jako zas tak... zázračnýho není. To je ten největší problém. Tohle, no. Oh, OK. OK. Tak flotila míří. Míří. Doufám, že oni budou... A teď mi budou chcípat. Všichni vědci mi budou chcípat teďka, jo? Děláte si srandu, jo? Teďka ze mě. Všichni vědci mi budou chcípat. Okej. Ty neděláš nic. A ty neděláš určitě nic. Všechno je mimo náš dosah. Pouze tohle jsme. Dobře. To byl Society, co? To dá aspoň teďka bonus za tohle z toho. Jediné možné. Takže teď jsme bez jednoho vědce, bez druhého vědce. Nám zemře ještě jeden, ale nám zemřou... Co jeden? Nám zemřou určitě dva, ještě Gaspar Romero, že jo, určitě. 115, ten zemře brzo a Aluvanip Xhamila taky zemře. Julio snad ještě nezemře. To je hezký. Co kdybychom... Že robot nezaměstnaný je asi jedno. Kde máme flotilu? Zde. Jak jedete? Tou horní cestou. Cože, jak se to jmenuje? Alexander Nevsky? Křižník Alexander Nevsky. Zajímavé. Tak. Construction project concluded. Kde? Tady, že jo. No dobře, no. Ty stavíš, ty jedeš, no. Urážka, what the fuck? Captilum Decimators. Jsou ty, co nás nesnášejí, že jo? Ajaj, oni se k nám, ty kráso, oni se k nám ale jako blíže, jakože jako schválně asi. To není dobrý tohle. Oni po nás jdou, jakože schválně, ale. Stáhneme se.
Horší, že tady nemám žádnou flotilu, to je na tom to nejhorší. To tady budu muset nechat tu třetí flotilu. Necháme ji tady. Tady máme dost. Toho všeho. Abych tady mohl postavit další, že jo, power plant, ale já tady prostě chci postavit něco jiného. Ne si plejtvat místo. Volby ještě ke všemu budou, no krásný. Nevím, jestli zvolíme Shivu, který nám... zakládá frakce. A navíc, ještě se válčí někde. Ještě... Hele. Zkusíme takhle. Oni ho stejně nezvolej, Shivu má moc velkou... moc velký vliv na dění v republice. Takže... Proč se to vždycky takhle... No, ještě mi z... No to je sektorovej, to je jedno, to mě nevadí. Já, ten se ztratil, dobře. Budeme mít hodně... Tak, kdo vyhrál? Shivu, samozřejmě, jsem to říkal, Shivu je prostě ten matador naší politiky. Nebyl náhodou už vůdcem jednou? Já myslím, že byl. A překvápko, hoši, překvápko. Vy jste si mysleli, že naše flotila se vám nepostaví? Ty vole, to je ale velký pirát hnusnej. Zaměřte... To mě tady trošku vždycky vadilo, že nešlo třeba jakoby nějak ještě víc mikromanežovat ty boje. Že bych třeba... Brainiac, ty kráso. Že bych třeba jakoby focus fire, že aby soustředil palbu na určitou loď. Ona není zas tak nějak jako vyzbrojená úžasně. A je pancířovaná trošku. Kolik má pancíře? 674 a 250 štíty, jo. Naše křižníky... 654 mají štíty, mají obdobný pancíř a mají daleko větší štíty. Což ty vlastně ty jejich zbraně, co jsou proti štítům, dělají damage pořádnou. No, no, to se nedá nic dělat. A ignorují štíty, no. My hodně máme štíty, no. Je vidět, že máme dost sejmuly, ale my jsme jim hodně sejmuli jak armor, tak štíty. My zatím beze ztrát, oni už 400. Naše loď jedna opustila bitvu. Tady jsou naše. Tady je náš křižník Alexandr Nevsky. No, ten je na tom blbě. Bez štítu. Armor téměř zničen. Pancíř dlouho nevydrží. Ale tohle to už bude rychlé. Oni se na něj docela zaměřujou. Ty jeho destroyery, nebo co to je.
Marauder. Jo. Sakryš, sakryš, sakryš. Co ten jeho cruiser? To je těžký křižník tohle. Ale naše destroje, jsou to destroyery, že jo? Ne, to jsou korvety. Korvety si to tady objíždějí a dávají si ho. A, Alexander už to vzdal. Už byl těžce poškozen. Musel se stáhnout. Výborně. Výborně, výborně. Pojďme zaútočit na tu pirátskou základnu. Tak, Gaspare Romero, ty než mi umřeš, ty budeš muset ještě něco vyzkoumat, kamaráde. Já bych to viděl... Tohle už konečně bys mohl, to budeš mít za chvilku, možná ještě něco stihneš, za rok to vyzkoumáš. Ale propojili jsme naši republiku konečně, nádherné, takový blob, jakýsi. Tohle mě začíná děsit, ale tohle mě začíná děsit. My tady budeme muset vybudovat síť Starbaseů a platform. Starbase kapacity 6.16, to je hezký. Jo, to si vyhotovil, hezky, teď vyhotov toto. A ty hotovíš toto, dobře. Tak. Šestkovej, ten je pěkný, hele. Ty pojď hotovit sem. Jebičkej, my to máme slow, jeden fast. Co pak? Jo, hotová oprava. Tak, kde je druhá flotila? Tady první flotila je, já víš, já jsem mohl Julio Mendeze dát druhý flotile. Nevadí. Vidíme jim tu jejich základnu. Striking hostile station. Construction project completed. Pal, pal, pal. 180 a 100, to je hezké, ale... To je hezké. Vrátíme se zpět. Teď je otázka, zdali pak má cenu. Teď asi brzo kejchnu. Zdali pak má cenu si kupovat hnedka ty naše nové vědce na ty lodě, protože já je nepoužívám, tak já je v podstatě nepotřebuju. Že? A nebo jestli počkat, protože já je budu potřebovat, on zemře Gaspar a Alu, takže já budu muset nahradit tyhle dva. Já počkám, nahradíme. Tohle ne, tohle jsem chtěl. A podívat se na vztahy s Nadfankanem, dobré vztahy. Vy jste ve válce, pánové, nechcete nějaké minerály? Stovku. Já teďka ale úplně nepotřebuju, ale jsme teďka docela v klidu. My zabereme, co máme. Vidíš to, to je rychlík, on to hnedka zvládl, tohle by se taky hodilo. Edict cost, super. Alu musí stihnout tohle, tam to by nestihl. Už by umřel asi. Tak, no nějaký ten tech na ty červí díry by to chtělo. Oh, a private collector on Earth, sama of an ancient precursor artifact believed to be Russian. Oh, cože? Despite the government pressure to collect us. No, my nemáme totiž... Nic. Influence nemáme.
a energy kredity na to nemáme a ty neobětuju, nebo budeme mít, ale ty na to neobětuju. Takže ho, bohužel, ten jeden artefakt. K čemu to vůbec slouží, ty artefakty? Nemůže tam vtrhnout nějaká speciální jednotka, vykrázdo? Pošlete tam roboty. My se furt budeme muset ještě někdy vypořádat s tímhle a s tímhle. Problém je, že... na to nebude nikdy vhodná chvíle, jo? Vzhledem k tomu, že... Hele, nepřidali náhodou nějakou novou možnost typu upgradeuj stanici? Ne, sakra, tohle. Není tady jako někde upgrade? To mi vždycky chybělo, jsem si říkal, že to tady ve Stellaris bude, že třeba Mining Station 2. No, není nikdy. Škoda. A výborně, vidíš to, jak ti to jde. Počkej, a je to vědec? Je to vědec, paráda, ona získala plus 2 research speed, no to je krásný, to je ideální přímo. Tak, vy jste vyléčený, opravený, to je super. Jak jste na tom, mimochodem? Jste na tom dobře, vy můžete jít, běžte tady postavit zase ty. Já navíc od vás nic nedostávám, co? To je... Jo, to jsem přesně nechtěl. Chtěl jsem tohle. Jak ty, že... co neupravuje? Mají 1000 minerálů. Oni nepotřebují minerály na nic. Můžou stavět oni lodě. Proč já nemůžu za jejich finance stavět lodě? To by se mi líbilo, stavit za jejich finance lodě. Oni můžou stavit lodě, ne? Oni mají tady... sektor setting... Ne, kolonizaci mají. Space construction. Allow space construction, such as spaceports, orbital station and ships. Ale ships jako jaký? Construction ships asi? Postavte mi... destroyery. Ale budete to spravovat vy, ten upkeep bude váš. To je dobrý deal, ale to musíte vzít. Tak jo. Alexander Nevsky je zpátky, plně opraven, paráda. Co není paráda, je tohle. Research concluded. Nexus. Shield capacitor, what the hell, these capacitors, surplus energy which can quickly be transferred to reinforce ship shields, oh, to je hezký. Oh, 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 oh. Power plant 3, to je jasný. Jo, a co je jasný, a na co jsem taky zapomněl strašně dlouho, pa. Colony ship. Pa. Tak, ty pojedeš na svět, ty pojedeš sem a ty pojedeš sem. Nemáme všechny konstruktory, sakra. Jeden, druhý, třetí, je čtvrtý. Tady je čtvrtý.
to bude ještě zajímavý. Za 400 to zapomeň. Za 400 zapomeň, čeče. Planetary shield uděláme. Minus 5. To bude bolet. Já vím, že to bude bolet, ale... Kolik je ta Stronghold? 2 jenom. My ji zbouráme, že jo? Musíme začít taky podporovat vědu trošku. Jo, Alu zemřel, jak jsem čekal, to znamená teďka budeme muset... Research speed 10... Uhuhuhu. Tak to je jasné. Viktor Alexejev. Musíme upgradenout. Tady bude tření, protože ty nás nesnášej. Přijímají jenom 4 planety a 47 populace. Máme 108 populace. Research concluded. Máme nejvíc populace z celého vesmíru. Výborně, stihl to Gaspar. Furt tak nějak jako nepotřebuju, no, tohle. Gaspare, stihneš i tohle. To znamená to, že můžeme upgradeovat naši flotilku novýma raket... No, co jsme to... Rakety jsme vyzkoumali, jo, asi jo. Tak... No. Na Gáje není jídlo. To je úžasný. To je takový ráj až... Je tady dům vůbec? Tady není dům? Je tady. Já ho nevidím. Tady je, jo. Hydroponickou farmu musíme postavit. A ty si užij... Tohle. Tak. No to bylo zase něco. Tady se nám nadfa... Saravanar. Hele, myslíte, že bychom mohli jít zkoumat? Asi bychom mohli začít zkoumat ty... Což je jedinou lodí, která to nevyzkoumá, protože na to nemá zkušenosti. Měl by je získat Fritz, aby tady jenom tak neseděl. Nosem, jakoby na jejich území by měl začít. A hlavně tady je spousta ještě neobjevených území, takže by měl začít asi objevovat, protože musí získávat zkušenosti. Tak běž. S tebou jsem tady neměl tak dlouho sedět, totiž jsi zabitej úplně k ničemu. Tak. Ty zaber... Tohle nazdar a to bude dneska všechno, takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, zašel Let's Play z DLC Apokalypse a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.